Během vteřiny se mu obrátil život o 180 stupňů. Ze zdravého člověka se stal vozíčkář, který se s osudem obdivuhodně pere už desítky let a bojuje jako neuvěřitelný tvrdák. Tak já jsem prodělal úraz mládí při sportu, zlámal jsem si vaz na koupališti a v podstatě jsem ochrnul na všechny čtyři končetiny a od té doby vlastně se nepohybuji. Takže po nějakých těch 3-4 letech prvotní rehabilitace jsem začal uvažovat o tom, co budu moc dělat v životě, když vlastně jenom sedím a koukám před sebe. A díky svým rodičům jsem se dostal ke studiu. Vlastně jsem studoval 10-11 let, skončil jsem univerzitu a vlastně jsem začínal jako překladatel cizojazyčné literatury, konkrétně teda spíš návodu použití, a to jsem dělal vlastně až do revoluce. A potom jsem se musel rekvalifikovat a rekvalifikoval jsem se na účetní práce a daňové poradenství. A od té doby vlastně se zabýváme pouze účty a daňovým poradenstvím. Úraz na střední škole ho neodradil, školu dodělal, pak vystudoval vysokou. Celý život pracuje a ani tady výčet aktivit Michala Havlíčka nekončí. Ohromnou aktivitu by se od něj mohla učit řada zdravých jedinců. Jeho další vášní je cestování a také malování obrazů. Tak rád cestuju, i když jako jsem v podstatě upoután na invalidní vozík, tak jako jsem cestoval téměř celý svět. A potom maluju, protože mám nárazovou práci, která je vázaná na nějaké zákonné termíny a nerad v podstatě trávím dlouhou chvíli tím, že bych koukal na televizi nebo čet nekonečné romány a tak dále, tak jsem vlastně téměř ve svých 50 letech začal malovat. Byla náhoda, strašně mě to chytlo a od té doby si v podstatě maluju obrázky. Maluju na velké desky a maluju ne to, co vidím, nic reálného, ale vždycky si vyberu nějaký téma, říkám si, namaluješ? Nemaluješ. Takže já jako variuji mezi tím, co bych chtěl a tím, co dokážu, a vždycky nakonec něco vznikne. Maluju dlouho, nemaluju nic soustavně, to znamená, já třeba obraz maluju rok, dva, nemaluji jeden na jednou, vždycky mám víc a nakonec něco vzniká. No. I v osobním životě nebyl vozík překážkou. Michal Havlíček si našel i ženu, která mu velmi pomáhá. On je trošičku takovej, jak bych to řekla, nejdu to slovo, takový trošku bohém, takže já jsem spíš ten realista v té domácnosti, ale je pro mě velkou oporou, třeba i v té mé práci, tak to on mě opravdu dokáže pomoct a podpořit v tom. To si taky velmi vážím. No a pak to, že opravdu jsme velmi rádi spolu a už jenom to, že se prostě těšíme na to, že jsme doma, že se tady sejdeme, tak to nás tak nejvíc. Mě potom baví, když maluje, tak já musím tak po ruce, vždycky musím připravit, neustále musím myslet na to, že co potřebuje, musí mít on po ruce. Takže taková to točení kolem něho, kolem i těch obrazů. Život na vozíku byl pro Michala Havlíčka začátek něčeho nového. Nového pohledu na svět. Můj případ byl atypický v tom, že já, když jsem prodělal úraz, tak jsem neměl ani ženu, ani děti, ani žádné povinnosti, ani zaměstnání, nic. To znamená, já jsem v podstatě tím úrazem byl vržen do nové situace a stál jsem vlastně na začátku. Takže to rozhodnutí celkem bylo dobré, ale ten můj vzkaz s těm lidem, kteří něco takového prožijí, je nevzdat se a začít znova. Rozhodnout se, zjistit, co bych asi tak chtěl, co můžu, to je vždycky jako takový ten základní rozpor toho, co chci a co můžu, něco vybrat a jít. Je to dost práce a snaha, nic jiného tady není. Ne, že nezmůžu. Prostě pokud neskusím, tak nevím. Nemůžu říct na začátku, že to nedokážu. To můžu říct až potom, co to zkusím. 62letý Michal Havlíček žije v Hradci Králové celý život a žije se mu tady dobře. Tak já tu žiju od malička, jsem se tady narodil a pořád tady žiju. Nemám srovnání a zase z toho titulu, toho dlouhého života vidím, že se věci lepší. Dneska je to dobré, jako v tom pohledu pohybu po městě je to výborný. Dostupnost úřadu velmi slušná, doprava vynikající. Rezerva je velké náměstí, to každý ví, ale to není otázka současného vedení města. To se tady táhne jako desítky let, takže jako jsem spokojený v zásadě.